Přátelé, říkám si, že v dnešním dílu hudebního ateliéru bychom kromě muziky mohli nabídnout jednu krásnou romantickou pohádku, která by mohla začínat třeba takhle. Žili byli na pomezí mezi Českou, Slovenskou a Polskou republikou tři bratři. Januš, Tomáš a Daniel. A ti jednoho krásného dne vstoupili do vedení velké mezinárodní společnosti Finklub a pokud se nic nezměnilo, tak v tom vedení jsou dodnes. A já jsem hrozně rád, že třetího z bratrů Daniela mám vedle sebe. Ahoj, Dane. Petře, ahoj. Zdravím diváky hudebního ateliéru. Ano, jsem rád, že si přijal pozvání a já musím říct, že ty, co by nejmladší bratr, tak si možná dostal na starost ve Finklubu tu nejtěžší pozici, nevděčnou pozici ředitele slovenské a rumunské pobočky. To zní docela exoticky. Zní to exoticky a musím říct, že je to velice příjemná pozice, protože začínal jsem na pozici řidiče společnosti Finklub jako mladý Benjamínek, protože jsem ten nejmladší z rodiny a vypracoval jsem se, nevím, jestli píl, ale dostal jsem na starost právě Slovensko a teďka nově i Rumunsko. Takže ano, a musím říct, že práce mi těší. Jo, jak dlouho už funguje na Slovensku pobočka Finklubu? No, pobočka Finklubu na Slovensku funguje, minulý rok jsme slavili 25 let. 25 let. To už je pěkně dlouho. Letos je to 26. A já mám tu čest, že s tím kolektivem trávím už 6. rok. Máš hodně zaměstnanců, hodně spolupracovníků? Je nás 9 na centrále, ale úžasné distributorky a distributoři, kteří fungují na Slovensku. Takže práce je hodně, práce je pořád, i teďka v té době, ale my se za ní těšíme. Nejhorší je nudit se v práci. To věřím, každopádně vím, že dojíždíš z České republiky pravidelně na Slovensko do Žiliny, na centrálu, ano. Ale občas asi musíš zavítat i do Rumunska, že jo? Lítáme do Rumunska, tak, lítali jsme, dokud nás tady ten virus nezavřel, ale naučili jsme se nové věci, teďka v uvozovkách komunikovat právě přes ty internety a tak dále. Člověku zas to usnadní tu práci, protože když se chceš dostat třeba do Rumunska, tak ti to trvá ten jeden den a musíš tam nějaký čas strávit, tak si otevřeš notebook a během hodinky si vyřešíš, co potřebuješ, ale ten náš biznis je o tom, že se setkáváme s těmi lidmi a to nás těší a to nám teďka momentálně chybí. Dá se porovnat ten trh na Slovensku a v Rumunsku? Jsou tam nějaká specifika, třeba něco, co by ředitele překvapilo? Jazyková, mám na mysli nějak, kromě jazyková bariéry, ano. Jazyková bariéra. Myslel jsem teď na ty výrobky, na potravinové doplňky, jestli třeba něco víc frčí na Slovensku a něco jiného v Rumunsku. Víš co, tím, že oni už na Slovensku začínali před těmi 26 už teďka lety a začali jsme právě s doktory, co se týče pediatrie, takže na Slovensku nejvíc, co jde, tak jsou výrobky právě pro děti a pro imunitu a tak dále. A Rumunsko je nová země, sice už tam jakby Finklub fungoval nějakých bezmála 13 let, ale my jsme ji dostali na starosti právě, co jsem nastoupil na Slovensko asi před 5 lety. No a paradoxně, když to tak vemeš, si řekneš Rumunsko, chudá země, ale normálně oni nám začali nakupovat ty naše nejlepší, potažmo nejdražší produkty, což mě opravdu udivuje, protože to tam jde nejvíc. No tak nejsem tak bohatý, abych si mohl kupovat levné věci, že jo? To už řekla jedna chytrá hlava mazaná kdesi dávno, ale teď si možná trošičku rýpnu, budu maličko usnatý, o tobě se říká ve firmě, že ty jsi takový italský typ, jo? A ty už víš, kam jíří. Ne, že italský hřebec, dobře jsi to řekl. Ne, italský typ, dobře jsi to řekl, protože paradoxně před pár lety, už je to dost, to je víc jak 6 let, už je skoro bude 10 let. Normálně tím, že máme super potravinové doplňky, jo, na firmě, které už budeme firma slavit 30 let a potřebovali jsme něco, co doplní náš sortiment. A já jsem právě hledal nějakou úžasnou kosmetiku, protože jak se říká, krása jde zevnitř, ale musíš se starat o sebe i zevně. Ano. Takže jednoho dne jsem si vydal na výstavu do Norimberku a našel jsem tam našeho úžasného partnera, firmou Natura Bene Ceres Italie a opravdu od té doby jsme se stali nejenom obchodními partnery, ale i velmi dobrými přáteli. A tak, jak Finsko se pyšní tou kvalitou, opravdu to, co v podstatě deklarujou na těch etiketách, tak je, tak jsme našli přesně stejný protipol v kosmetice. A super je, když si potom jsem nad tím tak jakby přemýšlel, když si vemeš tady
tu naši oblast, Třinecko. Je to 2000 km do Helsinek. A sídlo firmy italské je v Martánu dole, což je paradoxně 2000 km na jihu. To je osud, symbolický osud určitě. My jsme možná v tom povídání nezmínili, jestli je tam nějaký favorit výrobek z té kosmetické řady. Já mám všechny, protože to, když člověk otevře a v podstatě si navoní ty kosmety, tak se přenese do toho Martána, do té oblasti. Byl jsem tam xkrát, když člověk otevře a povoní si tam přičichne k těm levandulám. Dneska se o tom tady určitě budeme taky bavit. Tak cítíte tu vůni a všechny ty výrobky voní úplně nádherně. Ale můj favorit, tím, že se holím každý den, tak je gel právě z aloe vera, který používám místo jakby gelu po holení. No a teďka nově od minulého roku máme booster, a což je v uvozovkách takový salát pro naši pleť. To znamená, ne, že bych plácel na sebe salát, ale máte tam těch vitaminů tolik, že opravdu je to úžasný produkt. Výborně, povídat bychom si mohli dlouho. Určitě. Musíš mi slíbit, že třeba, co já vím, někdy po prázdninách přijdeš a představíš tu kosmetiku důkladněji. Protože v dnešním díle, a to už můžeme divákům prozradit, si budeme s panem doktorem Klácelem povídat o výrobcích určených na srdíčko. To je důležité, a pokud všechno dobře dopadne a budete nás sledovat, tak si určitě i o tyhle ty výrobky v hodnotě 3000 korun zasoutěžíme. Tak víte co, pojďme si zahrát, ať je hudební ateliér.